Vítejte u zpráv z Litoměřicka s datem 16. listopadu. Výletní lodě letos na Labi prodělávaly. Technické služby jsou na zimu připraveny. V Litoměřicích zahraje slavný spirituál Quintet. Gotický hrad má za sebou první úspěšnou sezónu. Koncert k 200. výročí Ference Lista v Lovosicích. Z pohledu návštěvnosti nevydařený rok má za sebou Labská paroplavební společnost. V letošní v pořadí čtvrté turistické sezóně přepravili lodě Porta Bohemica 1 a 2 pouhých 6,5 tisíce turistů, což je nepoměr obzvláště k roku 2009, kdy svezli rekordních 30 tisíc. Důvody ztrátovosti byly především nepříznivé plavební podmínky, které mnohdy nedovolily lodím vyplout, ale také například skutečnost, že s ohledem k zachování pravidelnosti plavebního řádu museli lodě někdy vyplout i zcela prázdné. Menší zájem veřejnosti souvisí nejspíš se zhoršující se ekonomikou rodin. Naopak velmi úspěšné byly některé společenské akce pořádané na lodi Porta Bohemica 1, třeba dětská show Přepadení lodi Piráty z Labibiku, která proto bude pokračovat i v příštím roce. Nejbližší akcí na lodi bude silvestrovská plavba. Přestože meteorologové zatím nehlásí žádnou překvapivou nadílku sněhu, technické služby v Litoměřicích i v Lovosicích jsou připravené na příchod zimy. Silničáři dobře vědí, že je sníh nesmí zaskočit. Máme tady 5 aut, máme tady pošťata, usypače, všechno, takže nemělo by na co zaskočit. Je nás tady 5 řidičů, takže se střídáme na těch strojích. Držíme pohotovosti, jo. V Lovosicích mají na údržbu vozovek a chodníků připraveno zhruba 14 tun soli a 15 tun písku a drtě. V Litoměřicích 150 tun soli a 120 tun drtě, což v obou městech odpovídá zhruba průměrné zimě s možností dokoupení podle potřeb. Vozový park v Litoměřicích čítá 13 strojů. Na zimní sezonu jsme připraveni už od 1.11., to znamená 1.11.2011 máme nastrojené veškerou techniku na zimní provoz. Posypový materiál si budou moci samozřejmě i letos zakoupit sami obyvatelé. 50 kg bude stát 85 korun. Spirituál Quintet je jedna z prvních českých folkových skupin, založená už v roce 1960, která hrála i pro prezidenty a první dámy mnoha států a baví posluchače všech věkových kategorií doma i v zahraničí přes 50 let. Zahraje v Litoměřickém domě kultury dnes 16. listopadu od 19 hodin.